Jules Verne byl snílek. Byl velikým obdivovatelem techniky, ale viděl ji svýma očima, očima své doby. Ale jeho veliká fantazie vytvořila svět, kouzelný svět plný rozkošné naivity, která je tolik půvabná. Otec vlastně pokračoval v tom verneovském myšlení. Jako dítě si pamatuju, že všechny ty knihy jsem dělala s těma Rytěnovýma ilustracema. Vůbec jinou bych si nedovedla nikdy představit s tím příběhem. A to si uvědomil otec, protože miloval Verneovky a řekl si, jedině to může být dobrý ten příběh, když se udělá stejnou technikou. Fascinovala ho nějaká ilustrace. A tu věděl, kam by měl zasadit, aby to sedělo do toho příběhu. Jakým právem mě tady zadržujete? Právem silnějšího. Tatínek sám říkal, nemáš co dělat, přijď do studia, budeš nám tam dělat proužky. Donesli tam prostě radla a teď jsme to všechno proužkovali. Ten váleček, tím, že byl perfektně vysoustruovaný, že to bylo z té gumy tvrdé, tak to, že to bylo trošku jako zavlněté někdy, tak vlastně tomu dávalo víc ten charakter té dřevorytiny. Z toho se šily ty kostýmy, no. Práce s Karlem Zemanem a s celou tou partou kolem vynálezu Skází, ta byla ohromná. Ta byla překrásná. Přivezl jsem všechny zápisky. Je třeba jenom peněz, aby mohl v klidu dokončit. Mohl v klidu dokončit svůj velký vynález. On vybíral holky a chtěl, aby měla takovou tu naivitu, jak měly ty ilustrace té doby, jako naivní pohled, úplně taková, jako spadne z měsíce. Ty typy těch námořníků, jo, těch pirátů, tak to tatínek šel do domova důchodců, kde prostě byli úplně takoví ti pokřivení stařečci a ty jenom v oblík a dělali tam vlastně tu dekoraci. On opravdu uměl nejlépe, jak říkají Francouzi, zobrazit Jules Verne story. A Francouzi sami prohlásili, že nikdy neviděli na žádném filmu tak, jak na Vynálezu Skází v té době. Já jsem cítila, že on ho děsili tyhle technické progresy velké. Vždycky předtím varoval, proto jako říkal, že i když svět je technicky dokonalý a má tyhle vymoženosti, tak potřebuje lásku, potřebuje poezii, potřebuje pohádky. On věřil, že jedině tohle dá lidem pocit štěstí a lásky. No tak tohle vidět Jules Verne, ten by se divil. Jo, dokud by ho něco nepřejel, takovýhle blázinec určitě netuší. No to by pro něho nebylo.